Kdysi dávno za noční bouře dostala skupina dobrodruhů nešťastný nápad vypravit se na moře. Vypráví se, že ztroskotali u pevnosti Boyard. Jisté je jen to, že navždy beze stopy zmizeli. Nyní se bouře do těchto strašidelných míst opět navrací. Připravte se na to, že prožijete neskutečné události. Jestli jste připraveni prožít jednu z nejstrašidelnějších nocí všech dob, pojďte se společně bát. Vstupte do legendy o pevnosti Boyard. Prima uvádí pevnost Boyard. Dobrý večer, vítejte v pevnosti Boyard. Ne, nezdá se vám to. Na oslavu Halloweenu otevřel otec Fura brány pevnosti, aby se zde konal jeden z nejstrašidelnějších večerů. A protože výjimečný večer vyžaduje výjimečné zkoušky, můžete si být jistí, že náš starý moudrý muž připravil celebritám, které se pokusí dobít poklad, ta nejhrůzostrašnější překvapení. Dnes večer očekáváme od členů týmu, kteří za námi za okamžik přijdou, nejenže prokáží svou odvahu, ale hlavně, že nám dokáží, že nejsou žádné zmoklé slepice. Dnes večer se v pevnosti budou třást hrůzou. Miss Francie, jako první Delphine Vespiserová, Miss Francie 2012. Lori Tillmanová, Miss Francie 2011. Leticia Bležeová, Miss Francie 2004. Corinne Komanová, Miss Francie 2003. A ředitelka soutěže Miss Francie Sylvie Tellierová. Doprovodí je odvážný Christophe Beaugrand, televizní moderátor. Všichni dnes večer soutěží pro společnost IFO, což je Mezinárodní fond na ochranu zvířat. Popřejme jim hodně štěstí. A kde to je? To by mělo být ono. Jo, a je to ono. Teď poteče krev. I v tomto speciálním vydání bude otec Fura tím, kdo určuje zkoušky, kterým se soutěžící podrobí, a to prostřednictvím svého poslíčka Klíčníka. Pozdě jako vždy. Klíčníku! Klíčníku! Kde pak si, příteli? Ty jsi Klíčník? Typicky halloweenská postava. Běžící pás. Běžící pás, to je tudy. Vítejte všichni. Zdravím tě, Kristofe. Ahoj. Rytíř ve službách misek. No vidím, ano. Z toho už je téměř tradice. Když si neví rady a když potřebují nosiče kufru na cestách, jsem po ruce. Ty jsi dvorním komorníkem tohoto týmu. Právě zazněl gong a to znamená, že se vám začíná odměřovat čas, který, jak věřím, využijete k získání 7 klíčů. Jste tady společně s Kristofem? Díky. Moc se mi ulevilo. Ano, to se rozumí. Před chvílí mi řekli, běžte misky, jde se na to. Samec je vždy dominantní. Budete se snažit získat maximum klíčů a podíváme se, kdo to bude. Ano? Budeš to ty, Delphine. Komu čest, tomu čest. Snad se Delphine podaří přinést první klíč. Postav se ke dveřím. Až tam vejdeš, hned se podívej, kde je klíč. Ničeho se neboj. Pozor, Delphine. Delfinin křest na této pevnosti. 3, 2, 1, start. Napovídejte jí. Co mám dělat? Co mám dělat? Vědra s vodou. Ale co mám dělat? Nevím, co mám dělat. Kde je vědro? Musíš nabrat vodu a vlít jí z vědra do nádoby, Je aby tady klíč někde stoupal nějaká nahoru. voda? Je tu nějaká Podívej voda? Se, měla by být za tebou. Co se to děje? Podívej se dozadu, Delphine. Voda je v těch dýních, které jsou u stropu. Popadni dýni, co máš nad hlavou. Jo, to je ono. Jak jsme mohli tušit, že voda je v dýních?
Ale jděte. Musí je nadzvednout. Musíš je nadzvednout a pak je sundat. Do toho, delfin. Jo, tak je to dobře. Ještě. Do toho, ještě. Opři se do toho. Já nemůžu. Ještě. Delfin, ustup trochu a pokračuj. Soustřeď se. Do toho máš ještě polovinu času. Delfin, vezmi si jinou dýni, tahle ti vytekla. Je to moc těžký. Vezmi si jinou. To je špatný začátek. Počkej. Mysli na nadaci, mysli na zvířátka, která trpí. No tak. Delfin, vezmi si jinou dýni. Tahle je prázdná. Jo, popadni jinou dýni. Do toho, vstávej. Vstaň, do toho. Ty lenochu. Počkejte. Řekni, že má ještě čas. Vylez zpátky nahoru, vylez na pás. Rychle vylez nahoru. Stačí tak málo. Vstávej, do toho, vstávej. Honem, vstaň. Nepodaří se jí to. Už to nestihne. Do toho, delfin. Řekl bych delfin, aby se vrátila. Vrať se. Přestaň nám ničit zařízení. To je snad poprvé, co tu máme takhle zmáčenou Co soutěž. děláš na zemi? Bolí mě nohy. To nám to hezky začíná, a to jsme teprve na začátku. Neboj se. Ty dýně jsou těžký. A to si sundala jenom jednu. Já vím, vždyť jsou to dýně. My jsme to nepochopili a hledali jsme vědra. Trvalo, než jste se probrali. To je sadismus, ten váš nápad. Myslel jsem, že je to dekorace. Máme Halloween. Z věder se staly dýně. Jak objevíme v některé z místností dýni, budeme vědět, která by je. Dýně nemusí být jen vědro. Jaké jsou první dojmy? Jsem celá mokrá, je to fyzicky náročné, ten pás jede moc rychle. Namočila jsi mikrofon. Jo, pardon. Je to prostě hodně náročné. Necháme tě trochu se usušit. Pak Líč mi přinesl nový svitek. Ano, prosím? Sylvie, je po tobě schánka. Drž se, Sylvie. Uvidíme se později. A my máme před sebou námořnický krok. Pak Líči, následujeme tě. Dobrá, vidím, že i přesto, že zatím nemáme žádný klíč, udržujete si optimismus, což mě fascinuje. To vám musím říct. Nesmíme se vzdávat. To pramení z nevědomosti. Taky si myslím, že to pramení z neznalosti. Pro tento speciální halloweenský večer je tu teď námořnický krok. Dveře jsou před vámi. V tomto úkolu se budete muset vydat pro klíč do lodní kajuty. Háček je v tom, že loď se ocitla v bouři. V tom je ta potíž. Myslím, že Lori má právě teď obrovskou chuť se podrobit nějaké zajímavé, fyzicky náročné zkoušce. A na svitku, který mi poslal otec Fura, je napsáno její jméno. Pokusím se udržet rovnováhu. Jasně. Do toho hodně štěstí. Do toho, Lori, za 3, zvířátka. 2, 1, start. Vidíte někde klíč? Říkal jsem vám, že je od rány? Kde jen může být? Viděli jste, jak rozrazila dveře? Musí hledat všude. Obávám se, že nás neslyší. Hledej všude! Už to pochopila, je zbytečný na ní volat. Hledej! Hledej! Aby bylo jasno, pracujeme pro jednu nadaci, která se angažuje ve prospěch ochrany zvířat. Hledej, Lori, přines! Do toho, hledej! Přines! Důležité je, aby se nezranila, protože najít klíč není všechno, taky se musí vrátit. A vrátit se celá. Vidíte někde klíč? Já ho nevidím. Hledej dál, v krabicích, všude! Jsou tam koše, musíš je prohledat. Kde je ten klíč? To my nevíme, bude schovaný v některé krabici. Cože? Je schovaný, musíš všechno otevřít, do toho, hledej. Není to snadné. To je čirý sadismus. Ale ne. My máme jednoduše důvěru. Důvěru v její schopnosti kapitána zámořské lodi. Kapitána nebo kaštana?
Když už je tu podzim. To je pravda, není zrovna teplo. Chudinka dostane z toho motolici. Je to dobrý, pokračuj! Kde ten klíč může být? Podívej se taky nahoru. Vrať se, vrať se, vrať Bude se! třeba se vrátit, myslím, že to bude lepší. Hrůza. Kristofe, zavři dveře, prosím tě. Točí se mi hlava. Dobrý? Nezranila ses? Ne, ale hledala jsem všude. My jsme ho taky nikdy neviděli. Neviděli jsme ho. Hlavní je, že se vrátila celá. I přesto vás musím upozornit na jedno, stále nemáme žádný klíč. Možná byste si mohli dát bojový pokřik. Za zvířata! Do toho iPhone! Kikiriki! Pokaždé udělám jiné zvířátko. Co je klíčníku? Ano, výborně, takže katapult, přátelé, katapult. Katapult. Zatím vás otec Fura moc nešetří. Víc vám říct nemůžu, za okamžik uvidíte sami. Jdeme za paklíčem. Pojďme, pojďme, nevěřte hlavu. Lekli jste se, co? Jsem pořád tady. Pojďme, pojďme. Další zkouška. Došlo mi, že dýně je velmi špatně stravitelná. Ale ne, nemůžeš tady říkat takové věci. Mohli jste se víc snažit. To je taková malá podsta Halloweenu a hlavně přátelská tvář symbolu pevnosti, který se na tebe bude dívat, Sylvie, jak se vyznáš ve vzduchu. Protože si nepochybně umíš představit, podle toho, kde se teď nacházíš a jakou máš výstroj, že budeš létat. K tomu je ovšem potřeba, aby někdo z týmu, kdo bude vybrán, nebo se nabídne sám, aby zapojil detonátor, který tě vymrští do vzduchu. Tak já nevím, kdo z vás se hlásí? Cítím, že je mezi vámi jeden sadista. Myslím, že Kristof se vyzná. Nejsem proti. Kde je klíč? Nevidím ho. Právě. Klíč je vedle tebe, Kristofe. Vlastně vedle vás všech. Je támhle ve skřínce. Abyste se ho mohli zmocnit, musí mít Sylvie tam nahoře oči otevřené a dívat se přímo před sebe od chvíle, kdy bude vymrštěna. Před tebou je něco jako halloweenský strašák, řekl bych, který má u sebe kód. A když ho na nás zakřičíš, tvůj tým se dostane ke klíči. Může si někdo stoupnout ke skřínce? Samozřejmě nesmíš zavřít oči. Ale můžu do toho jít takhle. Můžeš do toho jít takhle, každý má svůj způsob. Abychom si to upřesnili, nemáme klíč, takže nemáš na výběr. Musí se ti to podařit. Potřebujeme naději, Sylvie. Pozor, dámy a pánové, tohle je v pevnosti světová premiéra. Mladý muž odpálí, To už se mi taky stalo. odpálí do vzduchu mladou ženu, která je svolná za halloweenské noci. Řekni, Pozor. že souhlasíš. Ne, Neboj já se. nesouhlasím. Dali jsme tam maximální nálož, jak si můžete všimnout. Všechny ze začátku říkají 3, ne. 2, 1. Otevři oči, otevři oči, otevři oči! 95, 37, 95, 37, 95, 37 nebo 35? 95, 37, 9, 5, 3, 7. 9537. Nenapadlo mě, že jí to vymrští tak Já vysoko. jsem zase tušil, že máš takovou sílu. To je geniální. Neuvěřitelný. Dobře, Fajn. skvělé, zámek je odemčený. A první klíč je náš. Předejte ho paklíčovi. Sylvie, díky. Bravo, Sylvie. Bravo. Bravo, Sylvie. Je čas na náš bojový pokřik. Bojový pokřik by se hodil. Za zvířata! Do toho iPhone! Uj. To mělo být prase. Sylvie, uvidíme se za chvíli, jen co si sundáš výstroj. Nyní mi klíčník předává nový svitek, na něm stojí napsáno Přepůlená žena. Přiznávám, že jsem sám překvapený. Nevím, o co jde. Přepůlená žena, to nebylo v plánu, normálně tu žádná taková zkouška není. Půjdeme za paklíčem, běž paklíči. Málem jsem si vykroutila krk, ale bylo to bezva.
Je to tady přepůlená žena. Když jsem šel kolem, připadala mi divná ta okýnka a to ostatní kolem. Vy víte, co myslím. Klíčníku, ty jsi tady a to znamená, že... Někoho potřebuješ? Mě? Kristofe chce tebe. Tvářím se bezelstně, ale nemyslel jsem, že budeš vybrán ty. To já taky ne. Kristofe, je odstartováno. Jde se na to. Hodně štěstí, Kristofe. Nevím, co budu dělat. Měl před sebou budoucnost, byl velkou televizní nadějí. Tak běž, 3, 2, 1. Přines druhý klíč. Kde je klíč? To je chuťovka. Ach, můj bože. Jasně. Je opravdu v zuboženém stavu. Vůbec nic nechápu. Tam, ano. Musím ho sundat. Musím ji přeřezat. Jasně. Jo, už to chápu. Takže si musím vzít pilu. Mockrát děkuju. Bude muset... Pozor, toto doma neskoušejte. Dobrý, dobrý. Do toho, řeš, do toho! Přestaňte řvát, madám. To je fakt příšerný. To jí to trvalo. Neublížil jsem vám moc? To je strašný. Dobře jí přeřízl. Dříme v něm talent řezníka. Má klíč, náš druhý! Bravo! Ty to s ženskýma umíš. Jo, se mnou každá řve, věř mi. Jednu pošlu do 7. nebe a hned u mě řvou další. Během 2 minut si rozřezal 2. To je můj rekord. To se mi nepodařilo už 15 let. Kristofe, bravo! Máme druhý klíč. Přeříznou ženu vedví, aby získal klíč. A hrozně řvala. Tak, bylo to dokonalý. Dokonalý, co víc k tomu říct. Snad jen to, že jak doufám, se nám bude dařit i nadále. Ještě jich potřebujeme 5. Konečně jsme se rozjeli. Klíčník tam zůstal, jak se zdá. A sakra. Pojď, maličký, pojď. Klíčníku, díky, jsi hodný. Interaktivní místnost. Pak klíči, víš co, veď nás. Už ani nevím, kde to je, jsem trochu v šoku. Nebyla to přítelkyně? Byla to přítelkyně a dlužila mi peníze. Pak klíč mě pronásleduje. Ano, tohle je klasika, pak klíč to zbožňuje. Co pak klíči? Pojďme na to. Je to nezbeda, vyvádí samé nezbednosti. Pojď a stoupni si sem přede mě. Nyní se nacházíme před interaktivní místností, netuším, koho si otec Fura vybral. Corin, Tak jo, slib mi, že to dokážeš. no jo, každopádně Slib mi chci, to. doufám. Všechno je to otázka psychiky, nech se vést svým nosem. Je odstartováno. Abrakadabra, čáry máry fuk. O, jak jen znělo to zaklínadlo. O, Corin. Dobrý večer. Jako by mě dýni trefil. Tedy chci říci, polekla jste mě, no jo. To jsem nechtěla. Tak co, jak se máte? Já dobře, děkuji. A vy? Umíte zahradničit? Trochu, uvidíme. Ptám se, protože miluji květinky. Mohlo by to dopadnout dobře. Tak pozor, Corin, tady je vaše vizuální hádanka. Je to příběh jedné dýně, která se ráda ksichtí. Uvidíte sama. Pořádně se ji prohlédněte. Dobře. Obraz. Dobrá. Nyní mi povězte, kterou ze 6 grimas, které vidíte, dýně neudělala. Vaše odpověď? Váhám. Neváhejte příliš dlouho. Řekla bych, že 3. 3. Ověříme si to. Corin? Ne, byla to 4. No nic, sliby se mají plnit, vaše druhá šance.
podívejte se mi zpříma do očí. Naháním vám hrůzu? Ne. Tak tím líp opravdu, protože teď se budete dívat do očí duchům. Pozor, obraz. Takže, moje milá Corinne, povězte mi, kterou z těchto dvou řad duchů jste měla možnost sledovat na obrazovce. Řadu 1. Vaše odpověď zní řada 1. Ověříme si to. Uhodla jsem to. Máte důvod se radovat, ano, uhodla jste. Vezměte si klíč, který máte po své levici. Hned vám bude k dispozici. A můžete odejít s úsměvem a s klíčem. Moc krát děkuji. S Bohem, miss. A vy jste růží v mé zahradě, abych tak řekl. Bravo! Výborně, Sandrine. Pardon, Corinne. Máme Byla třetí to klíč. síla. Byla to síla. Super. Bravo, bravo. Skvělý, to je skvělý. Fajn, vážení. Kdo pak bude Omlouvám další se. na řadě? Klíčníku, svitek. Je to Leticia? Ano? Ano, pokračujte. Půjdeme? Takže Kam běží? Myslel jsem, že máme jít na další zkoušku, omlouvám se. ty si běžel za klíčníkem. Zepnul jsem to. Šel za otcem Furou. Spletl jsem se. Nádoby. Teď jsou na programu nádoby a nádoby by mohly v době Halloweenu přinést nečekaná překvapení. Jdeme na to. Jdeme za ním. Já jsem dobře věděl, že je to tudy. Na bále masek, ona tančí a tančí v reji masek a nemůže se zastavit, nemůže přestat tančit. Na bále masek. Ona stále tančí a tančí na bále masek. Děkuji vám za hudební intermezzo vysoké kvality, které obyvatelstvo pevnosti se skřípěním zubů přetrpělo. Omlouvám se, trápí mě stehenní kost. Mimochodem 2 nebo 3 soutěžící se tady v minulých letech ztratili. A tohle jsme našli. Tohle je Marlene Murová. Měli jste ji tady zhruba před rokem a půl. Pamatuju si to. Prohrála. Ano, pamatuješ si to moc dobře, opravdu. Nyní jsou před námi nádoby a ujme se jich. Leticia. Leticia, opravdu. Dopadne to dobře, Leticio. Ty si to cítila. Ano, cítila. Musíš ty nádoby Tuhle prohrabat. zkoušku jsem si nepřála. Říkal, že musíš nádoby prohrabat. Už si to No, někdy ale viděl jsem zkoušel? to v televizi. Eva Longoria tam nechtěla strčit ani prst. To bude to samé? Musíte mě povzbuzovat. Dnes večer se mi všechno vymyká s rukou. Pozor, 3, 2, 1, start. Dej se do toho. Oběma rukama současně, až na dno, až na dno. Myší se neboj, jsou roztomilé. Oběma rukama. Hledej pořádně. Do toho hledej. Super, super. Ona Vidíš, se není myší to tak nebojí. zlý. Měla bys ho hned nahmatat. Přejdi k dalším. Sakra, co to je? Až na dno, rychle, rychle. Tady jsou myši. Honem hledej, nekřič a hledej. Do toho. Dělej, strč tam tu ruku. Jsi skvělá, Leticio. Na druhou stranu. Rychle, rychle. Ještě máš čas. Máš čas. Sakra. Dokáže to, cítím to. Jo, Cítím to. dokáže Dej to. do toho všechno. Do toho, ještě máš čas. Musí prohrabávat obsah nádob, Nemůžu ho najít. protože nešla až na dno. Vrať se k těm nádobám, u kterých si nešla až na dno. Pospěš si. Běž na druhou stranu, běž na druhou stranu, dozadu. Dobrý. Neboj se. Podle mě bude nepochybně v některé z nich. Mám ho. Bravo! Rukou ti nepotřeseme. Drž se od nás dál.
Pěkně hnusná zkouška, ale máme 4. klíč. Nepokoušeli se o tebe mdloby. Nejhorší na tom bylo, že to bylo lepkavé. Můžeš se trochu osvěžit. Tady. Jen trochu? Ano, protože na sprchu není čas. To je odporný, to snad není pravda. Ty jsi nás vyděsil. Ne, mě ne. Ze mě má strach, protože ví, že bych se jí jinak pomstil. Tak, nechme toho, klíčníku, klíčníku. Měla jsem to ještě tady. Máš pořád Bravo. zpoždění. Musela jsem přitom dělat grimasy. Ještě si špinavá tady. To bude z těch úplně vzadu. Nerad ruším vaše radovánky, ale klíčník... Ale my ji přece musíme očistit. Klíčník potřebuje jednu z vás a já nevím kterou. 2? Výborně. Delfin a Corin. Buďte od té lásky. Běžte, holky. Hodně štěstí. Jestli si klíčník odvedl hned 2, tak to znamená... Že jsme tu zbyli 4. Je vidět, jak jsou misky To je inteligentní. fakt. Tahle jediná umí počítat. Sylvii patří dík za její poznámku. Ne, chtěl jsem říct, že podle mě nás čeká obzvlášť obtížná zkouška. Předtím ale kalíšky. Takový je vzkaz, který mi poslal otec Fura. Kalíšky jsou založené především na dobré pozorovací schopnosti a taky trochu na logice. Hned uvidíte. To je taková ta hra, co se při ní přehazují kalíšky. Ano. Honem, zbuďte se. Honem na místo. Soutěžící už přicházejí. Kalíšky, ano, je to logické, stačí se podívat na symbol. Otazník. Ale teď vážně, koho otec Fora určil? Kristofa. V tomhle jsem Jo. řídil. Já myslel, že jsi v tom Ne, dobrý. jsem řídil. Ale ne, jen běž, určitě to zvládneš. Připomínám, že budeš postupně nacházet malé klíčky, kterými potom otevřeš visací zámky. Díky nim se dostaneš k velkému klíči, který potřebujeme. Start. Kolik musí být těch klíčků? 3, 4, už nevím. Dobrý den. Ne, Vždycky je v tom fígl. Myslel jsem, že ho schoval. Řekni mu, že když si myslí o kalíšku, že to musí být on, pak je to vždycky jiný. Kristofe, vždycky je v tom fígl. Jo, já vím. Když jsi přesvědčený, že je to v tom jednom kalíšku, bude klíček v jiném. Tohle je hlavně o štěstí. Právě to jsem tím chtěl říct. A kde byste řekli, že je klíček Musíš teď? si zkrátka tipnout a pokus se z toho vytřískat co nejvíc. Tak já zkusím tenhle. Nic, vydá, tady je. To mě hrozně rozčiluje. Zbývá ti třetina času. Jasně, že nic. To není možný. Zkus se víc soustředit, Kristofe. Vždyť se snažím. Uprostřed? Pak už Tady. musíš ven. Vrať se! Ale on mě napálil. Je to podvodník, je to podvodník. Ten chlap je šejdíř a podvodník. Je to Nemám strašně ani jeden těžký. klíček. Vyhrál jsi ten poslední? Ne, urazil jsem ho, ale klíček jsem nedostal. Nic si z toho nedělej, mně se nikdy nepodařilo zjistit, jak to dělá. Nevím, jak to dělá. Chci na toho chlapa podat žalobu. To je, jako bys žaloval nás všechny. Tak já to udělám, milej pane. Klíčníků přesný, jako vždy výborně, toho jsem se bál. Připomínám, že před chvílí nás 2 z vás opustili. Lori půjde do vody. A půjde o venkovní seskok, na který nás nyní volají. Musíme běžet nahoru. Tahle soutěž probíhá ve dvojici. Pojďme tam, veď nás. Soutěžit holky. Venkovní seskok za tmy. Už mě to začíná unavovat, přiznám se. Už jsem unavený. Bravo! Jste úžasný. Sluší vám to? Morské pany. Mořské pany? Máte krásné kombinézy. Ano, jako sirény, dá se říct. Sirény nebo tuňáci? Ne, sirény. Ne, sirény, díky, Kristofe. Pokud jde o mě, jsem ráda, že se to odehraje v noci. Všimli jste si, že si obě nalakovali nechty na nohou? To je Jsou dobře úžasný. připraveny. Vždyť jsou to mladé ženy, které vědí, jak se prezentovat před diváky.
Doufám, že máte rádi vodu. Ano, Raději než cokoliv jiného. Hlavně ty už si odpracováno. výkon podala. Není všemu konec. U tohoto úkolu je princip jednoduchý. Rád těmito slovy začínám, takže musíte skočit do Ano. vody. Tady odsud z výšky. Kolik je to metrů? Jsme ve výšce zhruba, kolik to může být, 200 metrů? Ano, zhruba tak asi. Ne, bude to trochu míň. Míň naštěstí. Dnes proudy nejsou příliš silné, to vám váš úkol usnadní. Navíc nefouká vítr. Nefouká moc vítr. Každopádně je to teplý vítr. Váš úkol je doplavat k lodi, která je támhle. Jakmile se dostanete do vody, tedy do moře, musíte doplavat až támhle k lodi. Tam najdete strašáka, truhlu a jediné, co musíte, je zavolat nám kód, který nám umožní přístup ke klíči, který se nachází tady. Jasně, výborně. Budeme vás sledovat. Tak jestli jste všechno to je pochopili. hlavní. To je naprosto zásadní. Musíte mít našpicované uši. Poprosím vás, abyste zaujali pozice, ze kterých se vydáte vstříc místu určení. Držte se, holky. Připraveni? Hodně štěstí. Jdem na to? 1, 2, 3, jedem! Nechtěl bych být na místě prstů na jejich nohách. Voda asi moc teplá nebude. Bezva! Do Do toho, toho plaveme! Raz, dva. Plavou opravdu rychle. Holky, To do bude tím toho! malováním. Holky, do toho! Holky, do toho! Plavou rychle, ale strašně daleko od lodi. Myslím, že je unáší proud. S tím nic nenadělají. Tam plavou. Podle mě se vracejí do hotelu. Holky, do toho! Holky, do toho! Ty proudy jsou tady opravdu dost silné. Protože se nacházíme na ústí řeky Šarán do moře a dochází tu k takzvanému termickému střetu sladké a slané vody. Vy jste celá Natalie Riuetová, je to tak? Poznal jsem vás. Jste Natalie. Tady se ani na Do chvilku toho, nedá mluvit holky! vážně. Spoléháme na vás! Tamhle už jsou na lodi. Do toho, Lenošky! Do toho! Do toho! Do toho! Do toho! Tak a teď nic nevidíme. Co mají dělat? Mají vytáhnout truhlu? Vytáhnout síť, ve které se nachází truhla a v ní je klíč? To je ta síť. Teď vytahují síť. Podotýkám, že na to nemáme celou noc. Opravdu ne. Že náš čas je předem vyměřený, takže když budou příliš pomalé, Holky! Čas běží! ať nepřijdeš o hlas. Dobrý? Jo, dobrý. Jaký je kód? A je to truhlice je na palubě. Teď ji musí otevřít. Poslouchejte, našpicujte uši. 8! Pozdě. Brali jste to příliš na lehkou váhu. Pozdě je konec. Pozdě, prošvihli jste to. Je pozdě! Zůstaňte na lodi, my už vás nechceme. Do vězení! Počkej. Za krysama. To od vás není hezké, vy s nimi nemáte Do slitování. lochu s váma, Lenošky. Tak už s tím přestaňte, vedli si přece dobře. Cože? Počkej! Prohráli jsme! Právě přišel klíčník. Mezi námi je konec. Přestaňte, už je to skutečně nesnesitelné. Teď se spolu vydáme do interaktivní místnosti. Bylo by na čase, abyste se trochu vzpamatovali, protože už hezkou chvíli přešlapujete na místě. Chybí nám 3 klíče. Viděla jsi to? 8, 4, Už je po všem. 2. Nechte je být. Jodlují. Budou takhle hulákat celý večer. Dělám si velké starosti. Interaktivní místnost. Tentokrát je to místnost, Jsou kde... tady tygři a my se jich moc bojíme. To jsou hodné kočičky, tedy chrání poklad. Oni vědí svém.
Myslím, že dnes zvířata moc chráněná nejsou. Jsem přesvědčený, že se vzchopíte a podaří se vám zachránit situaci. Zatím máme... Pak klíči? 4 klíče. Chybí nám 3. Možná získáte 5. teď. V téhle interaktivní místnosti se světluškou, která vám zadá úkol. Ten, kdo do místnosti půjde, musí pozorně sledovat, co mu světluška ukáže. Připomínám vám, že vše probíhá v čase, který vám odměřuje časomíra. Takže otec Fura vybral do téhle místnosti... Ale ne. Co pak si chtěla říct, Sylvie? Vím, že v tom nebudu dobrá. Ale nepovídej, určitě ano. Nemáš na výběr, mysli na tulení mláďata. Sylvie, vejdi dovnitř. Hodiny nastavím, až ti světluška zadá úkol. Běž. Pak klíči? Mysli na tulení mláďata. Podívej, vypadá sympaticky. Dobrý den. Dívej se na mě. Povedu tě. Objeví se pavouci. Aby se získala klíč, musíš je rozmáčknout. Dobře. 3, 2, 1. Mám jít dopředu? Vzadu! Můžeme jí pomáhat? Můžete. Vzadu, jo. To, co dělám, je zbytečný. Před tebou! Vzadu! Tam! Přestaňte se mi smát. Jsme na úrovni 2. Před tebou! Vedle! Za tebou! Vedle! Jo! Za tebou! Rychle! Přituhuje. Stěna, stěna, před tebou, před tebou! Vzadu, vzadu! Rychle, rychle! Já si moc řvu, co? Vlevo, vlevo! Stěna! Stěna! Vzadu! To není špatné. Stěna, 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 vzadu! Sledujte časomíru. Stěna! Kristofe, mrkni se na časomíru. Aha, je to dobrý, ještě má trochu času. Stěna! Vlevo, vlevo! Stěna! Pravo! Honem už moc nechybí. Vlevo! Stěna! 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 Stejně si ale hlídejte čas. Stěna! Stěna nalevo! Stěna! Kolik ještě zbývá? Problém je v tom, že pokaždé, když ji nějaký uteče, nádoba s klíčem se vyprazdňuje místo, aby se plnila. Stěna! Už bude Stěna! muset ven. Vrať se, vrať se! Vrať se, vrať se, vrať se! Mrzí mě to. Ale ne, nebyla to tvoje vina. Snažili jsme se ti pomoct, ale asi jsme To moc nikdy spali. nekončí. To nikdy nekončí, jako ve zlém snu. Jakmile si jednoho propásla, klíč hned klesnul, nádoba se vyprázdnila. Pak klíč zase trochu vylezl nahoru, Muselo ale to být má. hrozně těžké. Já si myslím, že tenhle pořad je zmanipulovaný a že Olivier má něco proti zvířatům. Nechce, abychom je zachránili. Myslím, že tady To je ten od pán po tebe víkendech hnusné. trápí zvířata. Vůbec ne, například tebe mám rád, což dokazuje, že pokud jde o zvířata, nejsem špatný člověk. Dobrá. Sylvie, nepodařilo se ti to, ale upřímně počínala jsi dobře. Ale nebylo to k ničemu. Mám pocit, jako by za mnou někdo stál, ale to je klíčník. Tak se hned nerozčiluj, díky klíčníku, výborně. Mám dojem, že otec Fura je poněkud rozezlený. Slečinky z pevnosti. Tolik svitek, který nám právě poslal. Nevím, co to je, ale hned to zjistíme. Pak klíči, jdeme. Neboj se, Sylvie na tebe byla zlá, ale pomsta bude sladká. Znáte slečinky z Rochefortu? Tady se jedná o slečinky z pevnosti. Podívejte. Pavouci. Piktogram, který vám hlásí přítomnost slečinek s chlupatými nožičkami. Což je pravý opak misek, samozřejmě. No, jak kdy? Třeba ty staré. Ty nějaké znáš? Jo, máme u nás pár starých misek s chlupatýma nohama. Ne. Tihle ještě ujdou. Z té mladé misky. Jasně. Takže na zkoušku slečinky z pevnosti půjde...
Lori. Běž, Lori, nedá se To nic je dělat. hrůza. Všiml jsem si pohledu Leticie, byla strachy úplně bez sebe. Má z pavouků strach. Je třeba samozřejmě najít kód. Mami, jestli se teď díváš, tak se nedívej. Máma pavouky nesnáší. Lori, Lori, jde o množství. musíš je jemně uchopit, nadzvednout a pokusit se jim sebrat indícii, kterou budou mít ve spod. Pojďme na to, Nebo jim nestrácejme čas. nadzvedni nožičku. Lori, hodně štěstí. Hlavně žádnou paniku. 3, 2, 1. Spoléháme na tebe, potřebujeme, abys to zvládla. A co to je? To je hrůza. Kde to je? Nevím, kde to je. Do toho, Lori. Kde? Budeš muset někam vlézt. Ne, Prolez ne, těmi to nemůžu, dvířky. přísahám. Běž! Ne! Běž, Lori, dokážeš to. Uklidni se, Nemáme na uklidni se. vybranou. Ne, já nemůžu, přísahám. Z toho jsou heboučcí, uvidíš. Do toho, Lori. Já jsem to taky podstoupil. Lori, uklidni se. Nemůžu. Slyšíte, jak tam řve? Já nemůžu, mrzí mě Mějte to. čas. To vypadá, že je to nad její síly. Do toho, Lori, odvahu! Ne, já nemůžu. Neboj se, už je to dobrý. Nic se ti nestalo? Ne, vím, že to není o mně, že jsem se měla snažit. Ne, že... to nevadí. Neboj se, všechno dobře dopadne. Co tam máme dál? Mrzí mě to, ale Tak, nemohla co jsem. tam máme dál? Poslyšte, nejdřív musíme uklidnit tuhle naši divenku. Klíč je ztracený. Jsou horší věci v životě. Ale každopádně musíme dál pokračovat v naší cestě za 7 klíči. Potřebujeme je, abychom odemkli mříž. Chybí nám ještě 3, ne? Ano. Klíčníku? Klíčníku? Pojďme, to přejde, dýchej Není to zhluboka. To je tím, že je dnes Halloween. Tohle je speciální vysílání. Vidíš, dnes se má strašit a ona se Pro bála. jednou s tebou souhlasím. Tu máš klíčníku, dám ti. To je dobře, protože po tom, co jsme si teď prožili, nás čeká potrubí. Co se děje? Potřebuješ Letici? Výborně, když mě o ní žádáš. Takže budeme jen 3. Leticio, uvidíme se za chvíli. Takže nyní potrubí. Budou tam myšičky? Nepochybně, tak jdeme na to. To je sranda. Ohromná. Nacházíme se u potrubí. Uniká z něj voda. Já bych před nebezpečím neunikal. Výborně, ale nebudeš to právě ty? Ne, snad ne. To se neví. Kdo pak půjde tentokrát? Otec Fura vybral... Ty máš nějaký 6. smysl? Přece tam znovu nepošlete Lori. Otec Fura je schopný všeho, vždyť víte. Jediná věc, co... teď je to hodně. Kristofe, je to na tobě. Právě na konci potrubí se nachází klíč, který potřebujeme. Ten klíč je samozřejmě zavěšen na klíčence. Ze všeho nejdřív se pokusíme získat klíč. Tu klíčenku musíš najít. Jak tam mám vlézt? Napřed hlavou nebo nohama? Napřed hlavou, jestli chceš vidět, kde je klíč. Neuvidím vůbec nic, je tam tma. Je to skluzavka. Hlavou napřed je to lepší. Hlavou napřed je to lepší. Start. Dělej, už je odstartováno. Do toho, do toho. Mám strach? Nic nevidím. Kristofe, to nic, to jsou jenom řasy, vůbec se toho neboj. Dělej, pospěš si, čas běží. Les dopředu, my tě vidíme. Jsou tu zvířátka. Žádná zvířátka, Kristofe, to jsou jen řasy a pavučiny. Les, teď se to svažuje dolů, nejsou tam žádné překážky. Zachovává klid. To nic, je tam jen pár krys. Přelez je to zhruba metr. Jsou to jenom myši. Je tam jenom pár myší přímo před tebou, pokračuj. Klíč musíš hledat v kleci, klíč je v kleci. Hledám ho. On nic nevidí. Zdravím vás, myši. Hledej na podlaze, hledej klíč v kleci. Vždyť ho hledám. Už ho mám klíč. A kudy teď? Otoč Otoč se se. a les zpátky.
Zbývá ti polovina času, musíš sebou hodit, jinak půjdeš do vězení. Polez zpátky. Spoléháme na tebe. Je to stěžka? Do toho. Sylvie je úžasná. Sylvie je úžasný kouč. Pomoz si rukama. Je taktní. Je to koučka snů. Pokus se vytáhnout pomocí paží. Kristof je jediný soutěžící, kterého znám, který se bojí řas. Pospěš si, máš už jenom třetinu času. Tady je trochu strmnější stoupání, ale pak už budeš nahoře, do toho. Už to bude. Rychle, rychle. Jo, ale jde to stěžka. Do toho, dokážeš to. Ještě máš čas. Přestaň si pořád stěžovat. Už to nemáš skoro moc si. času, Kristofe. Rychleji, rychleji, poslední rovná roura. Kristofe, hrozí, že půjdeš do vězení. Rychle, rychle, rychle ven, pojď, dělej, pojď, rychle. Honem. Hoď nám ten klíč, rychle, rychle, rychle. Dělej, dělej. Zajatec. Díky, Kristofe. Máte ten klíč? Díky, Kristofe, díky. Problém je v tom, milé dívky, že aby byl ten klíč platný, Je tady. musel by s ním vylézt. Ale vždyť je tady. Jsem jednou nohou venku. Ano, ale to neplatí. Neměl by být zajatec. Ale ne. Takže klíč nemůže být předán Paklíčovi, nechám si ho já. To snad není pravda. Bohužel je mi líto. Rád bych vám vyhověl, ale pravidlo je pravidlo. Kristofe, Jo, budeš muset odejít do útrop pevnosti. no jo. Klíčníku, předávám ti klíč, vrať ho otci Furovi. Děkuji. To je hrozné, kolik pošty dostávám. Gagarinova místnost. Ale byl jsi dobrý. Gagarinova místnost, to je... Nepochybně kvůli ní nás Leticia opustila. Půjdeme se na to podívat. Pak klíči běž, my se vydáme za tebou. Ale ne, tohle patří tam. A jdeme dál. Ale vždyť už jdu. Nacházíme se před dveřmi, které vedou do Gagarinovy místnosti. Když se podíváte na symbol, musí vám být hned jasné, že se jedná o všechno, co má něco společného s vesmírem, s atomy. Půjde o zkušenost, která se vám teď nabízí. Výborně, děvčata, bravo, i tak. Byli jste dobrý. Bohužel vás zradil čas. Nebyla voda moc studená. Ne, šlo to. Moc jsme se snažili, ale... Byl silný protiproud. Pokud jde o dosavadní výsledky, tak trochu stagnujeme. Nikam jsme se zatím neposunuli. Takže teď nezbývá než čekat, co dokáže Leticia v Gagarinově místnosti. Než jste přišli sem za námi, vysvětloval jsem, že se teď ocitneme v takovém improvizovaném vesmíru při jeho dobývání a tak. Trénink na cestu do vesmíru probíhá na Zemi v přístroji, jako je gyroskop. Za okamžik ho sami uvidíte. Problém je v tom, že Leticia bude muset během toho tréninku najít odpověď na hádanku otce Fury. Uvidíme, jak to dopadne. Podívejme se. Leticio, dobrý večer. Úžasné, jste jako královna z jiné planety sedící na svém trůně. A doufám, že jste pořádně připoutaná a s hlavou pevně usazenou na krku. Ano, Jak se cítíte? dobře, ale nevím, co mě čeká. Mám strach. Já taky nevím, co mě čeká, abych řekl pravdu. Vím jen, že jste tady, abyste se pokusila vyřešit hádanku a že bude třeba, abyste odpověděla správně, chcete-li si odnést klíč. Takže, jste připravena? Ano, Takže červené tlačítko. Červené tlačítko je tady, tak, tuk. To já nebyl, to byla moje ruka. Honem hádanku. Poslouchejte mě dobře. Proslavil se díky své rychlosti. Někdy nám mysl rozsvítí. Je to zář, která může být nebezpečná. Však pro některé je božská laskomina. Co to je? Opakuji. Proslavil se díky své rychlosti. blesk, Prosím? blesk. Blesk. Ale ano, je to blesk. Ale teď už to zastavte. Bravo, blesk. Říká se rychlý jako blesk. Zastavte Že to. ano? Někdy nám něco chytrého bleskne hlavou, že? Jo, dobrý. Poslouchejte ještě. A pak blesk, který roztrhne nebe za bouřky.
Jo, A blesk jako název jedné francouzské cukrovinky. Mně se také točí hlava. Točí se mi hlava, jak se na vás dívám. Potřeboval bych záblesk geniální myšlenky. Díky, super. Prima, takže odejdete s klíčem. To je skvělé, děkuju. Ne, není to prohrané, podívejte. Dorazil k nám. Super! Pojďte, jedna z vás ho předá pak klíčovi. 5. klíč. Výborně. Takže se jí to Výborně. podařilo. Ano, podařilo a říkám upřímně, že za velmi těžkých podmínek. Extrémně těžkých. Ten přístroj s vámi otáčí minimálně ve 3 dimenzích. Takže kolik teď máme klíčů? Máme náš slavný 5. klíč, který nám chyběl, ještě potřebujeme 2. Tak nemeškejme. Klíčníku? Děkuji. Potřebuješ někoho? Nikoho? Výborně. Teď je na řadě souboj. Souboj. Souboj je fajn. Která z vás se cítí jako bojovnice? Chtěla bych odčinit ztrátu času, kterou jsem týmu způsobila. Problém je, že o tom nerozhoduju já, ale otec Fura. Hned se podíváme do svitku. Vydáme se za paklíčem vstříc souboji. Bytová krize je každopádně hrozná věc. Díky, Kebule. Výborně, jste plné energie. Souboj probíhá v bahně a není to nic jednoduchého. Dámy, nepředbíhejme příliš. Protože tady v pevnosti jsou věci leckdy jednodušší, než se zdá. Nyní stačí, když ze svitku přečtu jméno, které je v něm napsáno. A je to... Jsem to já? Ano. Sundej si svoje krásné střevíčky. Taky si budeš muset sundat svoje krásné ponožky. Halloweenské. A já doufám, že nám přineseš ten slavný klíč. Udělám proto všechno. O tom nepochybujeme. Máš právo použít násilí. Tak pozor. Pak klíč na místo. 3, 2, 1, start. Tak běž, nestrácej čas. Nestrácej čas, hned zaútoč. Zaútoč, až uvidíš klíč, skoč po něm. Pozor, musí tě v tom aspoň jednou vymáchat. Zvedni se Odstrčí. a běž pro klíč, vykašli se na ní. Nech jí v blátě. Do toho, zvedni se, rychle, zvedni se. Klíč je trochu vysoko. Obejdi, utíkej. Výborně, Leticia je na nohou. No tak. Utíkej dopředu. Dopředu, už si skoro u něj, do toho, přelesí, do toho. Dělej. Do toho, Musí Cory. se dostat co nejblíž místu, kde je klíč. Jdi blíž ke klíči, neustupuj, nikdy neustupuj. Nedej se. Nechává se linčovat. Honem ten klíč, mysli na klíč. Soustřeď se na klíč. Nemysli už na souboj. Sundej jí tričko. Do toho, Corin, utíkej pro klíč, hned. Do toho, Corin. Už je zase na zemi. To není Do špatné. toho. Stávej. No tak stávej. Nezapomeňte, že potřebuje trochu času, aby se dostala ven. Posuďte sami podle časomíry. Už ti nezbývá moc času, do toho, Corin. Vrať se. Vrať se, pojď, vrať se. Rychle. Pospěš si, Corin, pospěš si. Pojď ven, musíš vyjít ven. Voníš po mátě. Rychle, pojď ven. Honem ven. Dobrý? Jo, to je dobrý na pleť. Jsi krásná i tak. Ano? Abych tě uklidnil. Poslyš, já vím, že je to hodně drsná zkouška. Vím, že je drsná. Není jednoduchá, bojovala si dobře. My jsme ale raději vsadili na jistotu a odvolali tě, protože jinak bychom už měli 2 zajatce. Proto tě tvé kolegyně raději zavolali zpátky ven. Nebudeme se dál zdržovat, protože čas běží. Neboj, klíčníku, to je jenom bláto. Přitom jsem na ní útočila dobře. Válce, slečny. Teď jsou na řadě válce. Jdeme na ně. Pak klíči? Corin nás za chvíli dohoní. Tudy.
Tudy! Musíš pořádně zabrat rukama. Ruce ti můžou nejvíc pomoct. Ale je to hrozně těžký. Mně se to nikdy nepodařilo. A jsme u válců. Tyhle dveře dávají zkoušce trochu slavnostní ráz. Říkali jsme si, že tam pár chvil strávíme a proto všechno, co uvnitř uvidíte, připomíná dětství. Bonbóny, obří lízátka a samozřejmě hlavně klíč, který nám citelně schází. Koho otec Fura určil? Delfin. Výborně. Jdu na to. Máš ráda popcorn? Ano, mám. Tak to si tedy správně. Hned jak vejdeš Pozor. dovnitř, podívej se, kde je klíč. 3, 2, 1, start. Hledej očima klíč, hledej očima klíč. Musíš se plazit po těch válcích hlavou napřed. Hlavou napřed a přilep se na válec. Přilep se na válce a rukama se vytahuj dopředu. Dej si pozor, válce se začnou točit. Honem vyskoč a vylez zpátky. Rychle, rychle. Jo, jasně. Rozuměla jsi? Ano. Fajn. Nestrácej Musíš si čas. pospíšit. Tak, udržuj rovnováhu. Hlídá někdo čas? Časomíra je tady. Dobře, Delfin, pokračuj takhle dál. Skvěle. Je to super. Jsi dokonalá. Je na tom moc dobře. Jsi na tom dobře, teď musíš vylézt nahoru, nespěchej. Jde ti to moc dobře. Dobrý záběr kamery. To není kamerou, to je příroda, s tím se nedá nic dělat. Zatím to jde. Časově je na tom dobře. S časem si na tom dobře. Jakmile uvidíš, že A dosáhneš na pozor, klíč, pozor, pozor. Pozor. vyrovnej to, vyrovnej to. Podívej se, kde je klíč. Dokážeš se pro něj natáhnout? A teď honem ven, pospěš si. Pro zvířátka. Do toho iPhone. Do toho iPhone. Do toho Bylo to iPhone. skvělý. Bylo to Děkujeme. Super, byla jsi skvělá. Šestý klíč. A taky byla relativně dost rychlá. Bravo. Právě se pevností rozezněl gong, což u nás znamená buď začátek další části soutěže, nebo její konec. Pro nás to znamená, že končí fáze, ve které jste bojovali o klíče. Pak klíči, jak jsme na tom s klíči, které náš tým vybojoval, kolik jich máme? Chybí nám jen jeden. Přesuneme se k soudnímu sálu, což je jediný způsob, jak získat chybějící klíč a osvobodit Kristofa, aby se stal opět součástí našeho týmu. Jdeme za paklíčem. Zrcadlo, řekni mi, kdo je v pevnosti nejsilnější. Blanche. Blanche? Blanche. Blanche. Bílá jako sníh a krásná jako den. Kdo se s ní setká, je zaskočen. Její krása je jedovatý dar. V její jeskyni o osud hraje se. Dobít zpět svobodu či zůstat zajatcem? Kdo bude mít odvahu a obětuje se? Nacházíme se nyní před soudním sálem. Jde o důležitou chvíli, jak už jsem vám říkal. Máte možnost získat 7. klíč. A hlavně, a já v to doufám kvůli vám, že žádná z vás neskončí jako zajatkyně. A vida, Corin. Už jsem čistá. Naše bojovnice. Je to mnohem lepší.
Právě jsem říkal tvým kolegyním, že teď máte možnost získat 7. klíč, to je důležité. A za druhé, snad se vám podaří vysvobodit Kristofa, který už tráví hodnou chvíli v útrobách pevnosti jako zajatec. Ze všeho nejdřív se pokusíme získat klíč. Která z vás má chuť se v uvozovkách obětovat a získat pro nás klíč? Bohužel není žádná záruka, že se vám vrátí zpět. Takže, kdo tam chce jít? Ne všechny najednou, cítím, že je mezi vámi o tuhle soutěž nebývalý zájem. Je to o zručnosti? Je třeba zručnost. Kdo se cítí na házení balonků? Balonky nejsou můj šálek čaje. Já bych to snad zvládla. Tak kdo? Střihnete si? Lori? Ano, já. Dobře. Lori, pojď sem, prosím. Můžeš jít dovnitř. Dávej pozor. Do toho, Běž. Lori! Buď Hlavně se rozvážná. neunáhluj. Ano. Z pavouky už je konec, na všechno zapomeň. Teď, když Lori vstoupila do soudního sálu, dostali jsme klíč. Vy jste dostali 7. klíč. Pak klíči, vezmi si ho na starost. A máme jich 7. To je dobré. Mříž sálu s pokladem tedy může být odemčena, je čas na soud. Dobrý večer, Lori. Dobrý večer. Zůstaňte, kde jste, prosím. Vítejte. Děkuji. Jsem ráda, že vás zde mohu přivítat. Jste velmi krásná. Děkuji vám. Nápodobně. Díky. Víte, že dnes večer hrajete o hodně? Jsem si toho vědoma. Když prohrajete, seznámíte se s Kebulem. To bych nerada. Ani vám to neradím. Soustředíte se? Plně se soustředím. Podívejte, co jsem si pro vás připravila. Rozsudek. Prkno. V této zkoušce musí soutěžící položit míček na konec prkna. Cílem je, aby pomocí madel nadzvedl prkno a spustil míček do válce na druhém konci. Upadne-li soutěžícímu míček na zem, prohrává. Soutěžící má k dispozici 3 míčky a 3 pokusy. Podaří-li se mu umístit do nádoby 1 ze 3 míčků, může se vrátit ke svému týmu. Když ale 3krát prohraje, bude odveden do vězení, kde se trvá až do konce pořadu. Hodně štěstí, první pokus. Děkuji. Škoda. Skoro. Takže druhý pokus. Jo. Bravo. Úspěšný pokus. Váš tým na vás bude hrdý. Já už jsem. Konečně se mi něco podařilo. Mise byla splněna. Mise byla splněna, to je fajn. Můžete odejít. Děkuji. Bravo. Jsem Výborně. spokojená. Super. Děkuji, že jste mi věřili. Taky si věřila sama sobě. Přesně tak. Vynahradila si ty pavouky. Ano, ty pavouky. Dobrá, poslyšte, zatím to všechno vypadá celkem dobře. Máte 7 klíčů. Zatím je vás 5, chybí 6. Kristof. Teď se podíváme, co bude mít za úkol před soudkyní. Doufejme, že to zvládne, aby váš tým byl opět kompletní a mohli jsme začít soutěžit o indicie. Je čas na soud. Předveďte vězni, prosím. Děkuji, příteli. To už stačí, jo? Vypadá opravdu hrozivě. A není moc přívětivý. Ne, to ne. Dobrý večer. Těší mě, Kristofe. Rád se pokochám krásou, protože Kebule je jaksi... Lahodím vašemu pohledu víc, než ten, co vás hlídal ve vězení? O tom nemůže být pochyb. Dobrá, výborně. Nyní vám nabídnu možnost vrátit se mezi vaše kolegyně. Ano, Předtím se vám ale musí podařit zkouška, kterou jsem si pro vás připravila. jistě. Soustředíte se? Budu muset. Budete muset. Podívejte, co vás čeká. Rozsudek. Stéblo slámy. V této zkoušce má soutěžící k dispozici průsvitné stéblo slámy. S jeho pomocí má za úkol nasát a přemístit 3 balónky na sloupky, které se nachází před ním. Ke splnění tohoto úkolu má soutěžící 5 balónků. Podaří-li se mu umístit na sloupky 3 z nich, může se vrátit ke svému týmu. Kristofe, Ano,
Máte před sebou úkol, který vyžaduje dobrý dech. Dobře. V zásadě mi nikdy nechybí, když plácám hlouposti. Vynasnažím se, aby mi nechyběl při nasávání míčků. Tak uvidíme. Vemte si první míček. Vemte si druhý míček. Už jen 2 míčky a máte vyhráno. Postupujte pomalu. Odvahu. Dobře. Už jen 1 míček. Vítězství je blízko. Nebo vězení. Bravo! Můžu vás políbit? Děkuji. Vrátím vám to. Děkuji moc krát. Děkuji. Jste volný. Naschledanou. Naschledanou. Bravo! Všechny vás zulívám! Chyběl si nám. Bez tebe jsme byli k ničemu. Pojď sem, ať tě taky zulíbám a tebe taky zulíbám. Zablokoval si mi obratle, Prima. Nejdůležitější je, že jste všichni zase spolu. Překonal jsem se. To chápu, pevnost umí být leckdy nepřátelská. To jo. Jak to šlo s Kebulem? Jen tak. Jo, s Kebulem, ne, to bylo hrozný. Nechci zabíhat do O detailů. tom si promluvíme někdy příště. Klíčníku, děkuji moc krát. Někoho potřebuješ? Kristofa, jak se zdá, jen se vrátil, už zase jde. Uvidíme se za chvíli. Ano, za chvíli. My se teď hned vydáme k hledací hlavě. Hledací hlava, pro ty, kteří tento úkol neznají, jak bych vám to vysvětlil. Je to příjemná zdravotní projížďka, kde má člověk možnost být v kontaktu s tím nejlepším, co skýtá příroda. A víc vám neřeknu, jdeme. Je to tu příliš bílé. Dobrý večer, otče. Blanche, právě jsem vás hledal. Je Halloween, a tak jsem si řekl trochu barvy, ta tu oživí. Naši soutěžící mají nyní 7 klíčů, které jim umožní odemknout sál s pokladem. Ale halloweenská noc ještě nekončí. Nyní budou muset získat indicie, které jim umožní uhodnout klíčové slovo, kód, který spustí proud zlaťáků. A tento nový úkol se může proměnit ve zlý sen, protože otec Fura rozhodl, že se jim musí pěkně třást kolena. Aby v následujícím klání obstáli, budou muset překonat sami sebe a uspět ve zkouškách, které vzkřísí strach ukrytý hluboko v jejich nitru. Podaří se jim úspěšně čelit hrůzostrašným úkolům, které jim otec Fura uchystal? Do boje! Musím říct, že paklíč běhá stále rychleji, i přesto, kolik je hodin. Zazněl úder gongu. Nyní zazněl úder gongu, což znamená, že právě začíná hon za indiciemi. A zahájí ho tato první zkouška, hledací hlava. Na ní byl povolán Kristof. My jsme ho vybavili tedy, my. Klíčník ho vybavil. Kristof se tedy vydá na cestu. Během té cesty na vás bude volat kombinace čísel. Vy ta čísla musíte sečíst a jejich součet vám dá kód, který vám umožní odemknout zámek a získat kartuš. Pozor, klíčníku. 3, 2, 1, start. Pojďme na to. Tak já jdu na to. Dobrý den, žabičky. Takže,
708. 708. 708. Hlasitěji, Kristofe. Hlasitěji! Tady nic nevidím. Jsou tady čísla? Neviděli jsme je. Viděl jsem jen 708. Můžu se vrátit? Musíš vjet dovnitř. Musí Jeď vjet dál, dovnitř. jeď dál. A mluv víc nahlas. Je drobný hmyz. Rozhlédni se kolem sebe. Nevidím tu žádné číslo. Foukni do té mouky. Jo, jasně. Foukej. Jeď blíž a foukni silněji. Foukej, foukej. Foukej. Uklidněte se, holky. Běží nám Pospíš čas. si, Kristofe. 431. 431. 431. Jeď dál, do toho, pokračuj. Nějaká potvůrka na mě spadla. Tady asi budeš muset No jo, zatáhnout máš za provázek. Tahej, tahej. Silněji. Počkej. 926. 926. Jsi hvězda. Co to je? Zkontrolujte to. Mám do toho fouknout? Musíš to vypít. Nasaj to. Vypij to, vypij to, vypij to. Nasávej, nasávej, nasávej. Ale ne. To je grenadina. Nasávej. Nasávej. Dobře, Kristofe. Jsem blbej. 108, jsem otupělej. 108. Tady je plno zvířátek. Musíš plno much. sebou hodit. Jeď, jeď. Trochu jste ztratili čas. Rychleji. Musíš si pospíšit, Kristofe. Musíš si pospíšit. Foukej. Silněji, Kristofe. Vidím 4. Silněji, silněji. Vidím 4, další čísla ne. Foukej, foukej, foukej. Nevíme, jestli to jsou desítky. 64. 64. 64. Každý kód má 3 čísla. Ne, 3 čísla, ne. Počkej, počkej, počkej. Měla to být 3 čísla. Nebylo to správné číslo? Měla být 3, musíš se tam 3 vrátit a čísla? znovu Zpátky fouknout. jet nemůžu. Pojď, zkusíme to. To nejde, neznáme kód. Pozdě, pozdě. Strávili jste s tím moc času. Příliš času jste strávili s hledací hlavou a bohužel indicie, která byla ukrytá v kartuši, byla zničena. No dobře, necháme tedy Kristofa s klíčníkem, aby se nyní mohl Kristof vyprostit z té místnosti. A pak... Klíčníku? Postarej se o Kristofa, jsi hodný, děkuju. Potřebuješ někoho? Potřebuješ Sylvii. Dobrá, Sylvie, to je dřina. Ten náš klíčník se dnes ale nadře. Doufám, že to bude něco, co zvládnu. Stará se o Kristofa i o Sylvii a my jsme mezi tím zváni do studené komory. Studená komora. V době Halloweenu to nevěstí nic dobrého. Pojďme. To je ledová příšť? Ano. Už v říjnu? Co chcete, počasí tomu odpovídá. To ano. Na téhle studené komoře je dobré, že kdybyste dostali úpal, tak tam by vás hned přešel. Uvidíte sami. Pevnost je v tomto ohledu nadmíru pohostinná, řekl bych. Za těmito dveřmi do království chladu se nachází velmi zvláštní místnost, ve které budete hledat kód. Ten kód nám umožní získat kartuš, která je zatím uzavřená ve skřínce před vámi. Při tomto úkolu ta z vás, kterou otec Fura vybral, bude muset prokázat velkou odvahu. A vybrána byla Leticia. Leticio, jakmile vejdeš do této místnosti, kde je relativně chladno, najdeš tam malý klíček. Ten budeš muset pořád posunovat po trubce. Na jejímž konci se nachází taková skřínka s kódem. Jenže fígl je v tom, že ta trubka vede přes různé nádrže, lednice, zkrátka přes různá místa s ledem. Teď už ti víc neřeknu, uvidíš sama. Máš dobrodružnou duši? Tak vidíš, dobře to dopadne. Pak klíči, pozor. A hlavně co nejrychleji. 3, 2, 1, start.
Hodně štěstí na severním pólu. Je třeba jí navádět? Klíč se samozřejmě nachází na začátku trubky. Na tvé pravé straně. Začátek trubky je po tvé pravé ruce. Cože? Klíč je na začátku trubky hned u vchodu. Tady, to je ono? Aha, neviděla jsem ho. Myslím, že musíš horem. Musíš horem, musíš tam vlézt. Mám vlézt dovnitř? Jo, vlez tam. Kristof se k nám vrátil. Jsem tady. Škoda, že ten úkol nevyšel. Do toho, do toho. To je opravdu led? Ano. Vypadá jako ryba na mrazícím pultu. Hlavně ho nestrať. Moc poetické. Pokračuj, pokračuj. Do toho. To ale musí studit. Má dost dlouhou ruku, jinak by tam musela strčit hlavu. Odvahu, odvahu! Jestli nedosáhneš, musíš tam ponořit hlavu. tě Ponož potom tam zazýváme. hlavu Dovnitř. Nedokážu to. Soustřeď se. Na dně je mříž, Nemůžu je ho tam najít. mříž. Ztratila jsem ho. Strč tam hlavu. Musíš tam strčit hlavu. Musíš se tam Leticio. ponořit. Je tam mříž. Musíš se dostat přes tu mříž, trubka vede pod tou mříží. Ponoř hlavu dovnitř, Leticio. Tak a teď ho Dobře, posouvej přes dobře. otvory té mřížky, to je ono. Dobrý, už se vracíš nahoru. Už jsi skoro v cíli. Kde je ta skřínka? Nahoře, Nad nahoře. tebou. Máš ji nad hlavou, podívej se, nad hlavou. Otevři ji, jsou tam plíšky. Rychle, rychle, rychle. Rychle, rychle, Já. Leticio. Do toho. Trvá jí moc dlouho, než to Na otevře. druhou stranu. Mám to. 5, 1, 7, 2. 5, 1, 7, 2. 2. 5, 1, 7, 2. Dělejte. Dobrý. Výborně, výborně, první indicie. Super. A ty jsi ledová. Musíš být zmrzlá. Jsem zmrzlá. Podařilo se ti to. Byla jsi zkrátka dobrá. Ne, opravdu. Není všechno jen o štěstí. Ne. Teď se nic Nemůžeme opírat přece nebude. začít přemýšlet už teď. Zkusila jsem tam ponořit hlavu. Muselo to Klíčníku? být studený. Děkuju. Potřebuješ někoho? Ne, ty už jsi někoho odvedl. Sylvie, To je pravda. Sylvie nás před chvílí opustila. Tak půjdeme za ní, je v poněkud nestabilní situaci. Na židličce. Jdeme pak líčit. Jak to mám udělat, abych vám to všechno sundal a nedotkl se posledního neuronu, který vám zbyl? Nehýbejte se! Ne. To je strašný. Navíc už musí být unavená. Mám příšerný strach. Dobře to dopadne. Ne, tohle opravdu dobře nedopadne, je pozdě. Ne, nezačínejme být negativní. Zůstaň pozitivní, jako jsi vždycky byla. Neudržím rovnováhu. Překonala si v životě spoustu překážek. Ne. Ale ano. Jsem máma od rodiny. Když je někdo máma od rodiny, musí počítat se vším. Princip je jednoduchý. Už ho znáte, nebo vlastně možná ne. Před Sylví je kladina a na ní blikající židle, protože jeden neví, kdy mu nad hlavou prosviští Boeing 747. Budeš muset tlačit tuhle vratkou židli před sebou až k místu, kde nad pevností Boyard visí hrazda. A až se budeš cítit připravená, Sylvie, vyskočíš jako mladá gazela v savaně. To je příšerná záležitost. Ještě jsem neskončil. Když hrazdu mineš, tak se samozřejmě rozplácneš, ale v tom případě bohužel přijdeme o indici, která je pro nás velmi cenná. Až se chytneš hrazdy, zatáhneš za takový malý kolíček a tím odkryješ kód, který vám umožní přístup k indici v kartuši, která se nachází přímo tady. Radši bych měla pavouky.
Konec povídání. Soustřeď se. Sylvie, Chtěla jsem pavouky. pust se do toho. Pozor. 3, 2, 1, start. Říkám vám, že to dokáže. Je obdivuhodná. Bože, to je hrůza. Jsi skvělá, Sylvie, úžasný. Hlavně se nedívej dolů. Do Mysli toho. na Oscara. Žádný zbrklý pohyb. Pomalu, Sylvie, máš dost času. Musí to být strašně těžký. Nerozptilujte Do jí. toho, Sylvie, jsi nejlepší. Dokážeš to, už tam skoro jsi. Vidíš, super, je to super. Už tam jsi. Sylvie, jsi neuvěřitelná. Postav tu židli proti hrazdě. Tak, to je ono. Ale to přece nejde, vždyť se tam neudrží. Židle je vratka. To vidím. Má podivný způsob, jak se dostat nahoru. Jsi úžasná, Sylvie. Jo, jsem úžasná. Do toho! Sylvie, jsi neuvěřitelná. Musíš se vymrštit. Nedokážu to. Sylvie, dokážeš to. To nejhorší máš za sebou. Uvolni se. Ta hrazda je daleko. Jo! 38-26. Bravo! Já vás nenávidím. Říkám vám, zachraňte tulení mláďata. Je nutný zachránit Výborně. tuleně. Skvělé, další kartuš. Bravo, Sylvie, ještě jednou bravo. Sylvie se teď vrací na pevnou zem ke svému týmu. Klobouk dolů, máme druhou indici. Co kdybychom si dali náš bojový pokřik? Jasně. Sylvie s námi. 1, 2, 3. Pro zvířátka, do toho To byla kráva, ne vůl. Samozřejmě, já vím, to mi došlo. Klíčníku, Bravo, Sylvie. kam se vydáme dál? Už to vidím. Na tohle má Kristof jistě nezapomenutelné vzpomínky. Opuštěná kabina. Jo. Jeden telefonní hovor. Potřebuješ Lory? Výborně. Nejsou to Lory. šváby? Ne, běž s klíčníkem. Určitě tě čeká něco jiného. A my teď budeme telefonovat s někým, kdo má v této pevnosti výsadní postavení. Samozřejmě, že se jedná o otce Furu. Pojďme pak, klíči. Co je zase? Halo. Střílet si z lidí po telefonu? To je lumpárna. Takhle se lidi baví. Já si taky z někoho vystřelím. Z Delfin. Nacházíme se nyní před opuštěnou telefonní budkou. Jak se zdá, budka je moc pěkně zrenovovaná. Hned se na to tedy společně podíváme. Kdo bude odpovídat na telefonát? Delfin. Delfin, hlavně se musíš soustředit na hádanku, kterou uslyšíš. Nenech se rozptylovat okolním děním. Z Kristofa mluví zkušenost. Zažil jsem chvíle, kdy mi na hlavu padaly tuny švábů. Tuny švábů? Ale to neznamená, že si prožiješ to samé. To je pravda. Víš, že pevnost je samé překvapení. Ano. Pravdou zůstává, že máme trochu problémy se spojením. Je špatně slyšet. Musíš našpicovat Mám v uši. nich ještě vodu. Hodně štěstí. Pak klíči, otevři dveře. Pozor. Začínáme. Telefon zvoní, zvedni sluchátko. Uvnitř jsou mouchy, musíš prolézt spodem. Halo? Halo, funguje to? Halo? Halo? Delfin? Ano? Už jsem měl strach, že mi to nevezmete. Nestává se každý den, abych mluvil s Miss Francie. To je milé. Tak poslyšte. Položím vám jednu hádanku a když odpovíte správně, získáte indicii. Ano? Ano, soustředíte se. Tak nezaběšujte. Ne. Ne, dobře. Pozor, tady je má hádanka. Věci a lidi rozděluje.
Prosím? Já vím. Tohle se stane vždycky, když telefonuju. Tak co, soustředíte se nebo ne? Omlouvám se. Opakuji. Věci a lidi rozděluje. V lidské mluvě za neomalenost se považuje. V baletu je to však vrchol umění. A držet se ho znamená vzdálení. Ovládejte se trochu, já vím, že takhle na lidi působím, ale že až tak. Poslouchej otázku. Halo, co se to tam děje? Mám jednoho na sobě. Pokus se poslouchat otázku. Opakuji. Sundej si toho brouka z Věci a čela. lidi rozděluje. Sundej si ruku z očí. V lidské mluvě za neomalenost se považuje. V baletu je to vrchol umění a držet se ho znamená vzdálení. Co je to, delfin? Ale ne, to není ono. Řekl jsem vám, že ne. Je zbytečné na tom Byl trvat. jsem na tom jako ona. Ne, Co je to zase s tím telefonem? nevím. Můžete to zopakovat? Nedá se nic dělat, prohrála jste. Už je to tak. Byl to rozkol. No jo, indicie je ztracená. No, co se dá Už dělat? musím zavěsit, bohužel je pozdě. Hezký večer, No děkuju. jistě. Rozkol. Rozkol znamená rozdíl, odlišnost, která rozděluje lidi nebo věci. V lidské mluvě může být vybočení z mezí považováno za velkou neomalenost. V baletu je naopak roznožka, kdy tanečnice dělají provaz považována za vrchol umění. A udržovat odstup znamená také držet se v ústraní a rozkol je v tomto případě strmý pád. Mám pocit, že je mám všude. Jednoho máš přímo na hlavě, Taky, že takovýho máš. malinkýho. Podívejte. Je rostomilej. Přestaň! Nerozmáčkněte je, protože nejsou zlí. Zlí nejsou, ale stejně. Bojíš se? Ne. Mají rád. Tamhle Neboj se máš jich. dalšího Tamhle je Kristofe. další. Tady máš taky jednoho. Poslyš, upřímně řečeno, byla si odvážná, protože znám i takové, které by okamžitě utekly. Jak se máte, děvčata? Jak to vůbec probíhalo, ta konverzace? Při každé větě té hádanky mi něco padalo na hlavu. V tu ránu jsem zapomněla, co mi otec Fura říkal. Zkrátka jsem se nechytala. Bylo toho moc najednou. Hrozně moc. Nemám indícii, mrzí mě to. Indíci tedy nemáme. Vidím, že si Kristof našel nové přátele. I tohle pevnost Boyard přináší. Ano, co pak? Výborně. Rozházet si to u klíčníka znamená zahrávat si se životem. Je to posel otce Fury. Přejdeme nyní k ponořeným Mám poutům. pocit, že po mně pořád A kde? lezou. Nemáš je v kalhotkách? Ponořená pouta. No co? Pak klíči, běžíme. To od tebe není hezké, opravdu. Malá zvířátka ta velká nesežerou. Tady si. Už to mám připravené. Tohle je jednodušší. Lori už je připravená na místě. Ano, to se musí nechat. Spíš bych měl říct připoutaná. Jednu věc je nutno zdůraznit a to, že tato zkouška, v níž jde o získání indicie, je založena na odolnosti. Na odolnosti a na schopnosti zadržet dech pod vodou. Pro případ, že bys nevydržela s dechem, je tu pojistka. Můžeš se samozřejmě kdykoliv odpoutat. Tím bychom sice přišli o tolik potřebnou indicii, ale můžeš se kdykoliv nadechnout. Cílem je samozřejmě dostat se připoutaná až na konec trasy a přečíst kód, který nám umožní získat indicii. Dobře, Jsi připravená? Lori? jsem. Výborně. Dámy? Odstartováno. Bojuj do roztrhání těla. Je to nadmíru obtížná zkouška. Ano. Je odstartováno. Je odstartováno. Celkem je tam 21 zatáček. Podívejte, jak dobře plave. Siréna. Poseidonova dcera. Ve vodě je ve svém živlu. Podívejte se.
Je neuvěřitelně šikovná. Dej to moc dobře. Navíc v Bretaně je zvyklá na studenou vodu. Ona tráví ve studené vodě celý rok. Proto ji to vůbec nerozhodilo, je ve svém živlu. To je super. Kudy teď? Musíš se ponořit. Tam přímo před tebou. Devatenáct! 35! Díky! Viděli Výborně. jsme, dobrý, díky. Vůbec nestrácela čas. Ne, byla výborná, úžasná. Pospěš si, Corin. Ztrácíme čas zadáváním kódu. Kvůli tomu už jsem viděl několik indicí schořet, ale to nebude váš případ. Výborně, bravo, Corin. Máme další kartuš, takže máme dohromady 3. Děkuji. A klíči? Klíčníku! Klíčníku! Poles, Lori. Děkuji, poslíčku. Bravo. Ale nesahej na nás, jsi mokrá. Byla jsi skvělá. Podívejte se do tváře této ženy. Ta mořská voda štípe do očí. Připomíná mi to moje surfování. Je Pro ní to radostí bylo bez moc sebe. jednoduché. Byl bys taky dobrý? Vynikající. Jak jinak? Vypadala si jako opravdová siréna. Byla si ohromná. Dokázala si to bez mrknutí oka. Teď tě samozřejmě necháme, aby ses osušila a my se spolu vydáme k jámě. Není to podzemní vězení, jenom jáma. Pak líči, veď nás. Jsem skeptický. To je hezký. Ani jsme nemuseli daleko. Je to hned vedle. Aspoň jsme si odpočinuli. Jasně, jasně. Jsem vyčerpaná. Jak to? Už mám dost, ať už je konec. Už jsi skončila? Skončila. Výborně, Ona velmi dobře. podala Jo, jsem obrovský úplně výkon. hotová. Paní Telierová řekla, že je konec, že ona končí. Uvidíme, jestli je otec Fura stejného názoru, protože na svitku figuruje opět nějaké jméno. Hned se na to podíváme. Jen vám připomenu princip této zkoušky. Tam dole na dně pod vašima nohama je někde velmi dobře schovaný kód. Aby ho ten nebo ta z vás, která bude vybrána, získal, bude muset překonat svůj strach a obavy, protože místo obývají malá, křehká stvoření. Zkuste si tipnout jaká. Bohužel se těší špatné pověsti, ale tady u nás jsou naprosto mírumilovná. A půjde tam Corin. To budou hlodavci, ty máš ráda. Odvahu, Corin. Všechno dobře dopadne. Nebylo mé úvodní slovo dost povzbudivé? Určitě bylo. Sestup dolů. Odvahu, Corin. Použij žebřík. Dokážeš to. Připomínám, že kód je rozdělen na 2 části. Jsou tam hadi. Ale ne, hadi jsou hodní. Uvědom si, že když budeme mít 4 indicie, budeme na tom dobře v sále rady. Ona tam dole nebude nic vidět? Je Ne, tam tma? vidím Je je. tam světlo, my tady máme elektřinu, víte? Kdo si stoupne ke skřínce? Pozor! Odstartováno. Obracej ty hady. Co je tam za Sakra. zvířata? Jsou tam hadi. Hadi jsou roztomilí. Souhlasím. Budeš je muset obracet. Nadzvednout je, protože kódy budou schované ve spod. Žádné nebezpečí ti nehrozí. Hlavně nestrácej čas, nezapomeň Ne, kódy. ne. Ber to jako, že jsou z plastu. Jsou chladní na omak, dotkni se jich. Neboj, nic neriskuješ. Dotkni se jich, uvidíš, že nic nedělají. A běž až dozadu. Já nemůžu. Jsou klidní. Ne. Aspoň to zkus. Zkus jednoho chytit, jen Neber abys hned viděla. prvního, ten většinou žádný kód nemá, běž malinko dál. Nemůžou na tebe skočit, nemají nožičky. To není hloupý. Běž dál. Nemůžou ti nic udělat, neboj. Je pořád na žebříku. Nedá se to zdůvodnit rozumem, zkrátka nemůžu. My po tobě nechceme, aby se jich dotýkala, jen tam někde musíš najít kód. To nejde. Je klidně možné, že kódy nejsou na hadech. Běž se jenom podívat, neboj se a běž se tam podívat.
Ale tady uvnitř je jich asi 20. Sylvia, nemůžu. 3 z nich se připlazili až sem. No jo, jsou vidět. Já nemůžu. Tak vylez. Jestli fakt nemůžeš, Nemůže tak jít vylez. někdo za ní? Ne, rozhodnutí otce Fur je nezvratné, určí vždy jednu osobu a nemůžeme bohužel za ní poslat náhradu. Taková jsou pravidla pevnosti. Když to nejde, Skutečně je to tak, myslím, že si to řekl správně. já rád filozofuju. To je potřeba, obzvlášť v dramatických situacích. Nic si z toho nedělej. Nějak si poradíme. Doufám, to nevadí, Corin. To nevadí. Indicie schořela. Nic se nestalo. O jednu jsme přišli. A zazněl gong. To navíc znamená, že honba za indiciemi právě skončila. Takže máme 3? Je to tak? Máte 3 indicie. Hned se vypravíme do sálu rady. Tam budete mít jedinečnou možnost získat trochu času navíc v místnosti s pokladem. Když mluvím o čase navíc, tak v něj opravdu doufám, protože když v sále rady prohrajete, budete mít času na zlaťáky naopak méně. Nestrácejme tedy čas. Běžte za paklíčem. Proboha, to je příšerný puch. Něco mezi mokrým tygrem a starou puklou dýní. Odkud to jde? To není ono. Mám dojem, že tamhle odtud. Ano, tady je to silnější. To jsem já, ale není to zas tak hrozné. Tady před vámi se otevírá pohled do našeho sálu rady. Výborně. Jak víte, otec Fura si bude zvát pokaždé jednoho z vás. Slyším kroky. Tady je. Lori dočista suchá. Ještě jednou bravo. Ještě si vlhká. Lori, právě jsem říkal, že v sále rady bude otec Fura přijímat pokaždé jednoho z vás. Tváří v tvář pánům temnot budete po jednom vyzváni, abyste se s nimi utkali v duelech. A vždy si vsadíte na nějaký čas. Na začátku máte celé 3 minuty. 3 minuty na sál s pokladem. Když v duelech uspějete, budete mít času víc. Když v nich prohrajete, budete mít naopak času méně. Neprohrajeme. To nezní špatně. Jen třeba tomu slovu dostat. Už teď jsem unavený. To chápu, podíváme se, jak je na tom otec Fura. Měl by být na místě spolu s pány temnot. To je mikrofon. Poslední výkřik techniky. Milujeme mikrofony, viď, Sylvie? Otče Furo. Oliviere, ta svěžest, vitalita, krása kolem vás je opravdu záviděníhodná. Ano, to máte pravdu. To víte, já bych tady naopak mohl v nejlepším případě uspořádat soutěž ošklivosti. Jsem obklopen protipóly krásy. To bych neřekl, mají své osobité kouzlo, které je dokonale skryté. Jo, to se jí je skryté. Dobrá, když už mluvíme o kráse, pošlete mi delfin. Delfin? Ano. Výborně. Delfin, pojď. Paklíči? Potřebujeme čas navíc. Delfin, vítejte. Děkuju. Pánové temnot, Delfin nás poctila svou návštěvou. Ona je nyní, jak se tomu říká, úřadující mis. Dobrý, co? Tak jo. Ne, já to tady nechci zlehčovat, neurazte se. Věnovala jste se někdy zpěvu? Zpěvu? Ano? Trochu. Protože jsem vás slyšel před chvílí v telefonní budce, vy ale máte říz, máte dost ostré tóny. To sedí. Tak jo, soustřeďme se. Tohle bude váš duel. Pane temnot, postavte se na své místo. Vložím kartuši do středu plošiny. Za určitou chvíli kartuš vyskočí. První z vás, který ji chytí, vyhrává v prvním kole. Vítězem duelu je ten, kdo uspěje v obou kolech. Rozumím. A ještě předtím, nakolik odhadujete své šance? Nebo schopnosti? 10 vteřin, 15 vteřin nebo 20 vteřin? 10. Připomínám, že to bude čas, který budete mít navíc v sále s pokladem, v případě, že vyhrajete. O to méně času budete mít, když prohrajete. Kdybych začal 20, řekla byste 20? Ne, vsadím na 10, nemám moc rychlé reakce. Moc jistá si sebou asi nejste. Pozor, 10 vteřin. Takže položte si ruce na tyč. Jste připravena? Pane temnot, jste připraven? No proto. S ním je to takhle vždycky. Není moc hovorný. Není moc zábavný. Pojďme. Odstartováno. Ruce na tyč. Může to trvat i hodiny. Jasně.
Zůstaňte soustředění. I když mluvím, Cože? Nic, soustředím se. Ano, ale to je pozdě. Ne, příliš pozdě. Musíte ji chytit ve vzduchu. Je to 0-0. Nikdo nevyhrál. Pozor, začínáme znova. Jo. Uvolněte se. Když já se nemůžu udržet, abych nemluvil. Pan Temnot si vás prohlíží. V prvním kole vyhrává pan Temnot. Je dobrý. Nechám vás soustředit se. Hlavně je vytrénovaný. Pojďme na to, vyberte si kartuši. Tuhle, nedotýkat se, to udělám já. Tak, podáš prst, chytí celou ruku. Pozor. Chytla jsem ji. Ano, je to 1-1. Dobře. Teď vybírám já. Tahle bude těžká. Ano. Pozor, stav je vyrovnaný. Uvidíme. Ve vzduchu je napětí. Tahle kartuš je rozhodující. Tak. Verdikt je nezvratný. Já vím. Nedá se nic dělat, je mi to líto, milá Delfin. Můžete se vrátit ke svému týmu. Dobře. A pošlete mi, prosím, Sylvie. Dobře. Ze tváře vám úsměv nezmizel, to je dobře. Děkuji. A moc rád jsem vás poznal. Já vás taky. Jste okouzlující. Naschle. Naschle. Hezký večer. To bylo hrozně těžký. To nebylo vůbec snadné. A měla si dobrý nos, že si vsadila jen 10 vteřin. Ale já jsem to věděla. Cítila si, že se ti to nemusí podařit. Teď je k otci Furovi povolána Sylvie. Já vsadím 15, ať se děje, co se Sylvie a děje. otec Fura jsou staří dobří známí. Sylvie, Dobrý den, postavil jsem se přímo před vchod, abych vás přivítal. děkuji. Mám radost, že vás zase vidím. To mě těší. Vy jste tak trochu já. Nemáte ani jednu vrásku. Aha, děkuji. Poslyšte, na vás leží velká zodpovědnost. Musíte jít příkladem, milá Sylvie. Jsem ráda, že mám před sebou zkoušku, při které budu stát oběma nohama na Protože zemi. jste... Procházela jsem se ve vzduchu. To je pravda. Zahledl jsem vás, když jste šla okolo. Poslyšte, mám pro vás hádanku. Ano? Zbývají vám 2 možnosti. Na kterou z nich si vsadíte? Budu opatrná. 15. Dobrá, 15 vteřin pro Sylvii. Tak. Pozor, milá Sylvie. Soustřeďte se. Tady je znění hádanky. Při své podmořské činnosti se žraloky se potkává. V rybnících a jezerech sám se dravcem stává. Kdo je to? Opakuji. Při své podmořské činnosti se žraloky se potkává. V rybnících a jezerech sám se dravcem stává. Kdo je to? Houba, želva, Počkat, co jste říkala? Co jste říkala? želva, houba, velryba, řasy, Ještě. ježek, Možná. štika, Dál. jeho podmořská Při činnost, své podmořské činnosti se žraloky se potkává. V rybnicích a jezerech sám se dravcem stává. A vy odpovídáte? Kdo je to? hospodyně, Chudinko žena. Sylvie, mi líto, je pozdě. A jako obvykle správná odpověď je, já vím předem, jaká bude vaše reakce. Potápěč. Vidíte, je to tak. Je to tak. Potápěč je osoba, která se potápí a plave pod vodou. A potom mořský potápěč potkává různé druhy zvířat, například žraloka. Je to tak. A ve sladkovodních vodách můžeme potkat brouka podobného jména, potápníka, takže tentokrát jste to potopila. Jo, ještě, že jsem byla opatrná. To ano, dobrá volba. To znamená, že jste tak úplně neprohrála. Vsadila jste dobře, jen jste špatně odpověděla. Děkuji. Můžete odejít a pošlete mi Kristofa. Kristofa, s radostí, Mějte se. děkuji.
Poslyšte, až do této chvíle, to je dobré skóre, ne? 2 duely ze 3 mají prohrané. Je mi líto, ale prohrála jsem. Nic si z toho nedělej. Na řadě je Kristof. Teď já? Běž. Kristofe, to se hodí, protože ty jsi dnes obzvlášť ve formě. Budeš střílet na terč. Jo, jdu na to. A myslím, že vyhraju. Jen běž. Kristofe, už vás čekám. Jak se máte? Poslyšte, není to zvláštní? Potrubí, hledací hlava, přepůlená žena, vězení a teď sál. Sál rady. To je slušná kariéra. Ano, moc zkoušek jsem nevyhrál, ale dal jsem do toho srdce. Ano, to jde. Tady budete potřebovat obojí srdce i úspěch. Doufejme. Dobrá, tak já vám vysvětlím, v čem spočívá váš duel. Ano. Pán Temnot umístí hřebík doprostřed špalku. Střídavě se vy i pán Temnot chopíte kladiva a budete hřebík kladivem zatloukat. Ten, kdo hřebík jako první zatlouče úplně celý, a když říkám celý, znamená to, že hlavička hřebíku splyne se špalkem, vyhrává první kolo. Hraje se na 2 vítězná kola. Tak, pane Temnot, umístěte hřebík doprostřed špalku. Dobrý den. Jak se máte? Nenechte se rozptylovat. To je stará taktika, víte? Soustřeďte se, Kristofe, dobře vám radím. On dal 3 rány. Vy začínáte. Tak, Nejsem kutil. do toho. Minul jsem. Jsem nemehlo. Člověk je tím, kým myslí, že je. Dobré tempo. Bouchejte, tlučte. Sakra. Hop, hop. A je to. A máte to. Tohle je výsledek. Teď vám radím, abyste se v druhém kole víc soustředil. Prosím, pane Temnot, mistře, umístěte hřebík. Kristofe, začínáte. Nedaří se mi. Zkuste to pravou rukou. Jenže já jsem levák. No jo. Je to samý. Mrzí mě to. A co nohama? Příště to zkusím nohama. To je tragédie. Jako byste zatloukal nohama už teď. Jakou pravou, když jsem levák? Co to má být tohleto? Kdybych potřeboval řemeslníka, vás 2 bych si nepozval. Tak do práce. Jo, musíme se soustředit. Udělal jsem dobře, že jsem zůstal, kde jsem. Mohl jsem dostat přes prsty. Zatloukáme hřebík. Zatloukáme, nehaladíme. Moment. To snad ne. To snad ne. To není Katastrofa. zatlučené. Nechte mě, ať si to zkontroluju. Počkejte, podívám se. Vyhrál mistr, je mi líto. Vyhrál mistr, je mi líto. Vyhrál mistr. Teď je kompletně zatlučený. Ne, už toho nechte. Po bitvě je každý generál. Poslyšte, Kristofe, Ano, sbíráte jen plody vlastní nesoustředěnosti. šílený úspěch. Jo, šílený úspěch. Říkal jsem vám závratná kariéra, opravdu závratná kariéra. No nic, prohrál jste. Vraťte se ke svému týmu. Už jdu. Na jeho místě bych se moc nesmál. To je To je katastrofa. naprostá katastrofa. Katastrofa. Co jsi dělal? Nesoustředil se. Co se říká o chlapovi, Vyšlo který to, neumí Ale zatlouct stačilo uhodit hřebík? pravou nebo levou rukou. Jsem levák. Řekl, abych zatloukal pravou rukou. Povídá, zatloukejte pravou rukou. Jasně. A mně to nešlo, katastrofa. Každá druhá rána šla vedle. Ano, měl jsi sklon trefovat se vedle. Jo, jsem unavený. My ti to přičteme k dobru jako polehčující okolnost. Problém je, že jste přišli o dalších 20 vteřin. Zbývají vám tedy jen 2 minuty a 15 vteřin v sále s pokladem. No, co říct? Sylvie a vy všichni, je potřeba, abyste se teď co nejvíc soustředili, abyste našli klíčové slovo a nazbírali co nejvíce zlaťáků. Není to katastrofa, ale bída. Absolutní úspěch.
Opravdu blahopřeju, pánové temnot. Myslím, že jste si o letošním Halloweenu pořádně bydlabali dýni. Kdybych já měl kladivo, tloukl bych celý den, tloukl bych celou noc, dal bych do toho celé srdce. Ano, hlavně dejte všechno do toho, co vás teď čeká. Na tom hodně záleží, protože se konečně dostáváte ke sbírání zlaťáků pro sdružení, které zastupujete. Soustřeďte tedy veškeré úsilí na to, abyste za chvíli získali maximum eur. Podívejme se nejdřív na vaše klíče, je jich celkem 7. Pak klíči rozdeje našim soutěžícím. Můžete odemknout sál s pokladem. Děkuji. Dejte se do toho. Prosím, Sylvie. Felindro, zažeň tygry. Jednoduše zasuňte klíče do zámku. Výborně. Díky. Pokud jde o klíče, potřebovali jste 7 klíčů, máte 7 klíčů. Pokud jde o indicie, těch jste mohli získat víc. To se nepovedlo. Chceš si nás dobírat? To není pravda, indicie máte tedy 3. Nyní vám je rozdáme. Prosím. 3. kartuš Kristofovi. Od chvíle, kdy dám znamení, vám začne běžet čas. To tedy znamená ony 2 minuty a 15 vteřin, protože jste o hodně času přišli v sále rady. V tomto čase budete muset najít klíčové slovo, nazbírat zlaťáky, vsypat je do vědra a samozřejmě se budete muset snažit, aby jich bylo co nejvíc. Připraveni? V pořádku? Všechno jasné? Pozor. 3, 2, 1, start. Opačně. Doleva. Mříž se zvedá. Otvírej, otvírej, otvírej. Šroubuj, šroubuj. Takže první slovo. Kráva. Polévka. Cibulačka. Kráva, mléko, polévka. Mrak. Mléko, mléko. Kraví mléko. Mléko a polévka. Mléčná polévka? To bude ono, nepotřebujeme další indicí. Mléko! Jak si to rozdělíme? M-L-E-K-O. Jděte na to. Pamatujete si všichni svá písmena? A teď pozor, Rychle, rychle, rychle. já mám písmeno M. Tam. Já jsem K. Kdo má O? Kdo má O? Máme to. Felindro, tygří hlavu, prosím. Bravo, jen si teď dávejte pozor na čas. Noste zlaťáky sem a vracejte se zpátky. Když máte málo času, je to ten nejlepší způsob. Odneseš ji? Dobře, Mříž ještě nezačala klesat. vracejte se sem a zase zpátky. Házejte je do vědra. Kristofe, pojď, rychle, rychle, mříž klesá. Vraťte se, rychle, mříž se zavírá. Rychle. Sylvie, Lori. Rychle, Kristofe. Pozor. Sakra! Už ji nezvednu. Už nezbírejte, nezbírejte, jakmile se mříž zavře, už nezbírejte. Dej nohy k sobě. Dobrý. Jo, to je sportovní výkon. Hodí mi tam celou. Ne, to by nešlo, to se přece nedělá. Počkejte. Sbírat se nesmí. Sbírat se nesmí. Běžte k váze. Pardon. Dobrý? Ano, ano, naše královny krásy se zranily. Díky. Je to pro dobrou věc. Samozřejmě šli jste za hranice svých sil. Především se teď podívejme na vaše klíčové slovo mléko. Poděkování patří Corin. Děkuji. Protože Corin to slovo uhodla. Pomohly jí přitom samozřejmě indicie a také týmová spolupráce. Mléko? Proč mléko? Vy jste to velmi správně naznačili. Mléčná polévka, která snadno vzkypí.
označuje osobu cholerickou a impulzivní. Kráva, kravské mléko je předmět nejběžnější konzumace. Mrak, mléčný obláček, znamená malé množství mléka, které se přidává do čaje nebo do kávy. To by bylo, pokud jde o slovo mléko. A teď se podíváme, kolik vám písmena, z nich se toto slovo skládá, vynesla peněz. Požádám paklíče a klíčníka, aby vysypali vědro na váhu. To nevypadá špatně. Podívejte se. $12 540 eur. Krásný výsledek. Krásný výsledek, když si uvědomíme, že jste měli v sále s pokladem 2 minuty a 15 vteřin. Výborně. Nezraňte se. Nevadí, ničeho nelituju. Jestli pak ta, co tady byla poprvé, má chuť se sem zase vrátit. Ale ano, navíc jsme tady byli v zájmu dobré věci, která mi velmi leží na srdci. A podařilo se nám utržit slušnou částku. Řekněme si víc o té dobré věci. Jedná se o nadaci IFO. To je nezisková organizace, která se snaží bojovat za blahobyt a práva zvířat a za zlepšení soužití mezi lidmi a zvířaty. Tato organizace je proti vybíjení zvířat kvůli slonovině, kožešinám i proti špatnému zacházení s domácími zvířaty. Navíc Delfin ten boj vede od té doby, co byla zvolena jako Miss Francie minulý rok. Ano, Je to jak velký říkám, boj. ten boj vedu odmala, ale je samozřejmě pravda, že jako dítě toho moc udělat nemůžete. Dnes v pevnosti Boyard díky vám už můžu udělat něco konkrétního, dát obrovský dar. A ten opravdu pomůže mnoha To nás zvířatům. velmi těší. Děkuji. Děkuji ještě jednou a brzy nashledanou. Děkujeme. Děkujeme, díky. Neodjíždějte znechucené a proto přijměte mé pozvání do budoucna. Já se zdokonalím v práci s kladivem. V tom mám mezery. To, aby sis někde zařídil stáž. Já musím zapracovat na fobii z hadů. Každopádně náš Halloween probíhal docela vesele. Vidíte, Bylo to super. Díky. rádo se stalo. Děkuji vám všem. On je netečný. Naprosto netečný. A pokud jde o nás, my se uvidíme velmi brzy při dalším zápolení. Stále dál, stále výš, stále silnější. České znění připravili Filip Švarc, Vladimír Fischer, Nikola Votočková, Terezie Taberiová, Jolana Smyčková, Miroslava Součková, René Slováčková, Petr Neskusil, Bohdan Tuma a další. Překlad Iveta Kasalická. Zvuk Luděk Polivka. Produkce Petra Stuchlá. Vedoucí výroby Marie Přívratská. Vedoucí dramaturg Daniel Košťál. Šéf-producent Jaroslav Richter. Dialogy a režie Martin Těšitel. Ve studiu Grant vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným 2013.